Vítám vás už u 14. dílu z Crossplaye. Tak doufám, že se vám to bude líbit. Tady vás zdraví Kurvec. Tentokrát bychom měli sbírat brambory a ještě řepu. Je to stejná mašina, která je normálně, která sbírá i brambory a i řepu. Potom se vám ukážeme víc. Tak, první nastavíme trasu. Je to pole 1. Pole 1. Normálně vygenerovat, jo, tak jestli si to zmáčknete, dáme jedna, nevím, dáme obrátě nějaké, asi jo, dáme tři obratě, dáme dokonalý, jo, dáme dokonalý, moc si zkusíme jináčí režim, jo, jak funguje, tak a doufám, že budete s tím spokojení, takhle a doufám, že se vám to bude líbit. Překážka vyhýbání. Můžeme nechat zaplé. Takže můžete dát i víc strojů, ale to už radši byste třeba dali spirálu. A teďka to necháme vygenerovat. Jak vidíte, tak nás bude nám jezdit. Vidíte tady ty... Jestli tady takové ty mezi tím? No nebude, že nebude jezdit, jak celé spirál, nebo tam a zpět. Dokonalý, uvidíte, jak to bude jezdit, to jsem vám ještě neukazoval, aspoň uvidíte. Tak, to bychom měli, vesmír hodinek, jasný, dobrý, tak, uložíme si to, píšeme pole, jedna, tam byste si třeba nevím, mohli napsat brambory, jo, ale to stačí, že já to tady mám jenom na zkoušku. Tak. Něco ještě ho zapnem, tak dobrý nechat udělat tady toto, ať vám nezdechne, jo. Může se vám ponostat, že vám prostě takhle, kde to máme, tady. Jo, dáte neaktivní, může se vám, že ponom vám bude stát. Nebo nenastartuje a potom odvozce jako nereaguje. Odvozce. Takhle najedem pěkně tomu. Tak si ještě pojďme tady. Můžete dát třeba nastavit aj samo, aby jezdil, jo? Zatím to necháme tak, zatím jestli nic neudělá nebudu, jo? Tak. Teďka bychom si měli normálně zapnout. Tak, dáme si, jo, ještě tady toto. Si... Výklad se dáme zastavit, to záleží na vás. Ale tady většinou to by pak musel jezdit takhle, jo, to vám ponosy můžeme ukázat. A ponosy ještě něco vysvětlíme. Ještě jináčí věci. Na prvním bodě normálně ho zapnete a už pojede. Tuňat jsem to neviděl, že původně. Tak. Ten teďka zatím jede, zatím se nebude plnit. Tak, ukážeme si tu trasu, jak vypadá. Vidíte, jak tady má takhle z ty trasy. Ponu vidíte, jak se to bude chovat, jo? Až udělá tady ty trasy dokola. Uvidíme, tak. Teďka nám jede takhle zatím. Zatím nám udělá obratě. Tak. Moc připravené stroje na to, to až potom. Uvidíme, jak se budou plně chovat brambory. Tady máme VCSku, to je pro vás překvapení. Tak. Tak, teďka nastavíme na začátek trasy. Můžeme dát třeba i tady někde. To je jedno, třeba tady. Tak. A měl bych to sypat jako pod střižkem, jo. Tam musíte potom dát odvozce od kombajnu, jo. Jak no mají klasika, když dáváte kombajnu nebo ze začky, jo. Jak vám to nebude fungovat, protože je to braný kombajn, že to je jak kombajn. Když tady to jedu, jak na třivos, no. Řeknete si, to má zase něco v sobě. Aby jsme to měli dávat po ten cicešek.
Musíte krásně přemýšlet nad tím, abyste zajeli, jo? Krásně rovně. Co nám to krásně takhle, jo? Třeba. Tak. Cezka se špatně vytáčí. To si pak srovná. No zase mi moc nelíbí, tak to opravíme. Zmačkám teda i toto a zase... Tak. Zajedem tady znovu. Musíme to krásně vytočit. Tak, teďka zase to vypnem. Máme se dívat i na to. Na tu halu, jo? Já to jenom tak na skladu dal, jo? No, mají bych mohl jít blíž, jo? Jde o to, aby nám to krásně tam najíždělo, jo? Tak, teďka zmačkneme tady ten, jak je ten traktor, couvání. Nejlepší je úplně rovně. Se trochu srovnal, protože tady se mi to nezdalo. Nejlepší tak nějak uprostředka ty haly, jo? Ať to... Máte fakt dobrý, jo? Tak nějak, jo, cykla. Že kvůli sypání. Tak. Tak, tady zastavíme. Teďka vypneme to couvání. Tak, tady dáme bod už. Teďka zase pojedeme rovně pomaličku. Když tam dáte tady tu značku, tak tam by vám měl takhle sypat. Už se nám hlásí, že už je plnej. Tady teprve co začnu vytáčet. Už můžeme je tak. Omlouvám, že tak zatáčím, ale... Ta VCSka má horší citlivost řízení kol. Snad na crossplay nám bude fungovat normálně, ještě jsem ji neskoušel, jo. Snad jo, nevěděl blbosti, jo. Já mám nápad. Já ji nechám na skvál jet až tady. Teď se nám takhle vytočí. Na tady tom poli. Se nám srovná. Tak. Tak, a ten na tom bude nám bude vždycky. Tak je nikdy přemýšlet, že jaké máte pole, takové jak máte a někde udělat ten výjezd, jo? Třeba i do prostředka, to je do toho, aby vám to fakt krásně fungovalo, jo? Tam vidíte, jak nám ten krásně zajel. Tak, teďka si nastavíme tady, co máme. Tak, první uložit trasu. Píšeme třeba taky to pole. Pole 1 to bylo. Třeba A, jako to je jedno. Můžete si tam dát odvoz, no ale to je jedno. Už záleží na vás. Tak, tady máte ten nastavený. Tak. Tak, teďka se podíváme na to nastavení. 60, to jsem dal jenom tak 60 na sklo, aby jsme nemuseli dlouho čekat, jak nám odváží, jo? Jako jinak bychom mohli takhle jako si to jako aktivovat, ale tady o to, aby to video zase nebylo šíleně dlouhé, že? Když si ještě jeden stroj ukázat, tak prostě ať to vidí, jak to funguje automaticky.
Teďka si zadá ten majetem. Tak, tady si zadáte normálně manuálně, ten je lepší. A tak by měl jet. Jinak, záleží, jak je, když budete nějaké vozidlo, tak taky udělá nějakou vzdálenost, ale to potom až zjistíte vždycky. Jo, tady ještě neaktivní, jo. Můžete, aby ho nezjel do prostoru, nebo takhle, ale tak to necháme tak. Tak. Tak podíváme se, třeba je nastartovaný. Tak. Podíváme ještě nastavení tady. Můžeme to zkusit, co to udělá. Když takhle vám stojí, tak můžeme ho přivolat aj tým. Není problém. Aha. Asi jsme ho nastavili na další stroj, to není problém. Se k němu vrátíme. Ježiš, jsem zase čepnul osel. Tak. Teďka musíte si uvědomit, vidíte, já jsem dal na 800 metrů. Teďka si musíte uvědomit, že tak, to ještě daleko. Tak, to bude on. Tak, teďka budu zmatený, tak si odčivuláme tady tím. Přímo tady tím strojem. Tak, tady by se nám měl ukázat, když dáte tady ten odvozce. Tak. Tady už se nám rozjede. Tady už to bude pořádku. Takhle krásně vám vyjedete pěkně úplně. Jak kdyby to z toho porostu. Další jedna věc, když jsem zkoušel takhle něco si zatím vysvětlíme, že to se naplní, jo. Takhle si přijedeme do Pragovky. Zatím. Teďka vám chci něco ještě vysvětlit. Tady jde o to, že když používáte ty traktory, jo, na ten brambory a takhle, jo, ty vozidla. Když jsem měl traktora a ten kombajn za tím traktorem, jsem zjistil, že to nefunguje na crossplay. Tak jsem hledal, co by tak mohl fungovat, abych neměl ty moderní kombajny, co jsou určené na brambory a na řepu. Tak jsem nakonec našel tady ten, tak ten vám doporučuji. Jinak co crossplay používám, mám stažený S novinek, kně se přiznám. Je to 384, je to zatím nejnovější. Ono každý chvilku to nějak vylepšil, tak vychází novější. Tak. Teďka už by se měl rozjet. Teď vidíme, že nám sype. Je to dobrý. Tak by se měl napojit na tu trasu, se podíváme. Co to funguje? Že to tady máme udělané dobře, tu vysypku. Jenom tam jede, je to dobrý, no.
Jsme taky neaktivní. Jenom kdyby náhodou se nám zasekl stál a takhle, jo. Jenom taková, jenom. To jako nemusí teda, jako nemusí to bebnout, jo, ale... Ona se mají ani, tak nějak ani tu dlouhou trasu nemusel dělat, no. Stačilo tady třeba někde zajet, že? Tady někde to se srovná a nějak tam zajet, no. A to je jenom taková jistota, vám, jako nemusíte to tak dělat na takovou dálku, jo. To je jenom taková jenom jistota, mohl jsem třeba jet tady, tady takhle vybočí a najet tam, že? Ale to je jenom taková jistota vám ukázat, že to jako prostě funguje, no. Tak, tady vysype. A jde dál. Teďka by se měl rozjet. A jet zase za tým. Zatím nám jede jak má, to dobrý. Jenom tady nám píše dvě hodiny. Dvě hodiny, že něco to udělá. Jinak se dá nastavit víc strojů, jako jo, taky takhle, jo. Ale to je pak nejlepší podnocovat ty spirále. Je vám krásně jede, takhle kdyby jezdil. A tady ty strany, to je ideální. Takhle tu celou stranu, než kdyby potom jezdil tak a zpět, že to je takové potom blbý, no. Sem budem podívat na Pragovku. První vysypání zvládla, no. Nemá větší kapacitu, ale to je jenom kvůli tomu, aby jsme si to ukázali, aby nemuseli jsme se čekat, protože chci dělat ještě jeden stroj. Teďka si ukážeme ještě jednu vysypku. A jenom musíme čekat. Tak teďka uvidíme, doufám, že se chytne. Se naplní. Doufám, že se nám chytne mezi tím. No, je tady pejsek, mě teďka mě tady prosí. No. O něco, tak... do tajnu, tak říkám mezi tím. Teď víte, že natáčím aspoň sám. No. Tak. Čekám než kombajnce. No. Není problém, když vám to tak udělá. Prostě ho znovu zase čivoláte, jo. Takhle si pojistíte, vidíte, jenom stačí takhle zmáčku, no aby měl přijet. Tak, tady vidíte informace, teďka se podíváme. Ještě asi, jak byl předtím ještě zmatený. Je z toho, dalšího stroje. Tak, si můžeme pojít na jaké různé ikony. Můžeme třeba dát tady toto, vidíme, co nám to pomůže, otáčení. Pouze hledání trasy pro otočky. Vypnou. Používat obratky. Co dáme? To necháme tak, jo. Tak. Se nám podíváme, jak se nám vysype. A potom si čepneme do dalšího stroje.
A mezi tím, jak bude ten další stroj, tak bysme měli normálně toto, jo. Teďka nám krásně pojede na to místo, ještě se podívám na něco. Neaktivní, neaktivní, to je dobrý. Že když to nikdy nastavíte jako do porostu, tak by vám to nemuselo dobře fungovat, jo, to jenom tak pozorním, nic jináčí, jo. Tak. Pravovka si to zatím valí. Udělám si ještě jednou, jak se je vysype. Vím, že tady nebude žádný problém. Jinak fakt jenom co se týče ty kombajnů, to jsem vám říkal, teďka nevím, že jo? Ale ty kombajny, co máte za ten traktor, tak ty přeskup splně vám nefungují, to vám řeknu na rovinu. Protože jsem si to zkoušel, ale nevím, teďka si matně pamatuju, že i dokonce 17, jo? Mi za že nechtěli fungovat, že tenka mi to v trochu vadilo. Jako měl by si uvědomit, dodělat ten kurz play, že by si měl zkusit zaměřit na to, já vím, že to je hodně strojů, aj tak je člověk. Já tě to zvládá bez tolik techniky, jo. Tolik práce. Jako ale můžete dát třeba, jako, když máte za ten traktor dát do obyčejného zaměstnance a nastavit mu odvozce a tak by vám měl vyvážet. A ničem tady je chyba. Vadí, co si nedozemní, ale mi, že to zvládli, vidíte, že to funguje. Tak, zatím je necháme pracovat, vidíte, že vysypal. Nebo se ještě můžeme podívat na to. Zatím jede pěkně, ještě dělá, má spirálu. Vlastně ne spirálu, to až teprve teď bude. Mě zajímá, jak bude mít tu trasu. Podle toho, jak se dívám, by měl jet tady, na druhou stranu. Co si zvolil, to si zvolil, no. Jinak vám chci něco ukázat ještě, jo, co se týče tady něco, se čepneme na stroj. Když máte tady tenhle stroj, jo, tady ho nenajdete, jo, tady těch. Jak je ta řepa, nebo ty v bramborách. Si najdete ho, najdete, když si ho nainstalujete, tak potom ho najdete tady, jak je, jsou tady ty zařízení na řepu, jo. Tady ho vidíte. Tady máte to, tady máte ještě další, ty nevím na co jsou, protože omlouvám se. Jinak videa ani nesekám. Nesekám, nechám mi celkem takhle. Tak omlouvám se, že to bude slyšet v mojem videu. Jinak tady tomu stroji máte. Toto je na řepu. A když chcete, aby vám to sbíralo brambory, tak si musíte najít. Jak máte kombajny jako za traktor, tak to máte tady. Tak
tak na to chcete upravit. Dáme tam třeba... Můžeme trochu ubrát. No je to lepší. Třeba dát i 95%, vidíte? A hnedka jede. Když má ty stovce, tak se vám nemusí chytit. To mám jenom chci jenom vysvětlit. Ale ne zase tak o tolik, jo. Stačí jenom tolik, jo. To je jenom takové jenom to. Jak si ještě můžete pomoct. Tak, teďka se podíváme se, jak se ještě vysype. To jsme si vysvětlili. To jsou jenom také detaily, říkám, aby vám to fungovalo, jo, normálně. Tak. To by stačilo, tady, gramborám. Jdeme si cepnout na ten druhý stroj. Podívám, jak se rozjedou, jak se zachovají teď. Pozádku. Jsem počkal. Se mi uvolní bod. Tak. Jde a jde vysypat. Vydatně to funguje. Tak je to dobrý. Tak. Tak jsme tady. Tak, teďka si nastavíme tady ten stroj. Prostě uděláme to stejně, jo. Akrát tady bys chtěl taky, ať to prostě tak uděláme to bez ty obratí, jo. Tak, jednoduše. Dáme tady toto. Pojď dáme odvoz se taky stát. Tak. Teďka dáme tady zase. Neaktivní režim. Tak, to by mělo být. Teďka uděláme to nejdůležitější vygenerovat pole, je to 14. Takhle 14. Zase dáme dokonale. To by ideální stav, jo? Tak. Teďka máme dokonale. Tak. Tak vidíte tu trasu, jak to máme. Tak, lens to máme, jo? To necháme všecko jak je. Tak, to máme, tak. Se to uložíme. Pole. 14. Já tam to nebudem nějak dělat, co myšlel o tým. Říkáme, co se na to uloží. Tak, máme to. Najedeme si tomu, jo. Vidíte, že nezačíná nikde okraje, jo. Říkáte si, to není možný, to začíná tady. To je právě to dokonalé, že to dělá jinak, jo, abyste jenom věděli. Tak. Tím to vypadá pohodě. Na první bod. Zkontroluje to, všechno to má pohodě nastavené dobře. Tak. Aktivovat. A už nám jede do řepy. Teďka si cepneme na liásku.
Takže ať vidíte tu trasu zase. Omlouvám, ať si můžete prohlídnout. Tak, to bychom měli mít nastavené. Tak. Teďka se cepnu do té liásky. Teďka přemýšlím, jak mu uděláme trasu. Pojedeme tady někde. Cykla. Je lepší by to bylo asi sypat tady na louce, že? Ale uděláme to prostě takhle, někde tam třeba. Ať se trochu liáska projede, doufám, že vám to vadí nebude. No nemá zase tak velkou korbu, dá ten mají odvozce zase od kombajna. Mělo by to být skoro stejné. Takhle by to nemělo být tak hrozný, jo, tak... Doufám, že budete spokojeni. Tak. Tady ta liáska, co mám tak s ní zkušenosti, tak většinou se jako odvodce funguje dobře, jo, na crossplay tady. Většinou jsem s ní zatím problémy neměl. Já mám hlásit, že už je plnej. Teďka jednička, i kdybych musel spravovat. To ne, tady teďka zpomalíme. Teďka záleží, jak děláte tady toto, jo, cykla. Tak, pěkně se srovnáme. Tak. Tak, doufám, že nám tam zase hlásí, že se mu něco nezdá. Tak, tady zase zacouváme. Tak, to znamená, dáme tady toto. Couvat. Jak jsme se minule ukazovali rovně. By na tu ukázku mělo stačit. Vypneme to, dáme si bod. Tak. Jo, o, zase chyba. To nevadí. Dáme si. Ten bod jste tam bez neměli dávat, ale můžeme to napravit. Tak se vám omlouvám. Tak, dáme to sem. Zase špatně. Dáme to až na tu cestu, jo, tak se vám omlouvám za to. Tak, teďka to stopnem. Bude se vrátit až na tu cestu, jo, zase. Já se vám omlouvám, to je moje chyba. Vidíte, už se nám vyložil, tak je to dobrý. Tak, aspoň vidíte, že se to dá vždycky spravit takhle, když tu trasu děláte. To nic není špatného, jo. Zkusíme si aj teďka lipe najedu. Ať nemusíme zase tak složitě. Tak. Teďka to zapneme znovu. Na tento bod, co není načí. To stopnu jenom. Já jsem chybu, musím to celé znovu nahrát, tak se vám omlouvám.
To se nikdy stane, jo, aspoň když člověk tak zachybuje, jo, normálně u tady trasy mi to tak většinou nestává, jo, celkem to vždycky dělám dobře. Nebo můžeme i tady, že? Tady odsud a uděláme začátek a je to. Asi ne, tak by se nám mohl plést u ty stromů. Fakt musíte tak někdy přemýšlet, jako že ta trasa musí být to. Prokopka nám zjistná, tam je zasekla asi na té hromadě. Dobře, teďka i zprávám nemůžu, musím dodělat první tady tu jednu věc. Tak, snad se s tím popere. Nevadí, zvládla to, je to dobrý. To pořádku, zvládla to, to jsem rád. No asi až tam je větší hromada, tak tu asi s tím už nebude takový problém, jo. Tak. Tady věc na spole. Jsou dvě možnosti. Zajet víc tak. Zajet víc rovně. Teďka dáme couvání. Teďka normálně pojedu takhle s ženou. Říkáte, že tu trasu jsem mu mi dávno nahranou, ukazovat to, jak to funguje. Tak. Teďka vypnete tady to. Zase se na mě nezasekla. Dobrý, nevadí. Tak. Dobrý, jdeme. Se na mě zasekla ostrom, ale to musíme vydržet. Tak. Teďka pojedete normálně rovně jenom. Chvíličku. Co už tady začneme z toho stáčet. Tam ta trasa se dá vždycky kdykoliv změnit, jo. Dá se tam třeba nějaké zařízení, jo, které by vám to mohlo posunout dál, jo. Takhle znovu na kladače si to můžete upravit, to záleží už na vás. Nebo i do boku můžete vysypávat, jo. No, parkovka někde zasekla. Tak, pojedeme tak. A i tady jsem to musí sypat, že? Teoreticky, ale tak to je jednou snad. Nevím, kde je na hromadě, nebo tam. Já vím už. Tak, tady se vytočíme. Máme to třeba takhle. Tak. Konečně se nám to podařilo. Pole, je to pole 14, tam je zase A, to je jedno, to už mi bude, to budu chápat. Tak, teďka si zase nastavíme, jak tam. Nejbližší, jo, to musíte, či manuálně. Tak, to bude asi. Si tady tém, že? Nejbliž. 250 metrů. Tak. Co si dáme? Já vím, že na tam chvilku zlobí.
Tak. Tak, tady teďka si pojáme toto. Tu máme. Zatím ji necháme, jak je. Nastavena je, tak můžeme ji zkusit. Ještě si podíváme, jak jede. Nebo je zatím necháme pracovat, já mám s tím dobré zkušenosti, že tady ta fakt liaska fakt perfektně pracuje. Ještě... No tady. Pragovku, co nám to děláš? Nevadí. Ceknem. Nic neděje, když se vám tady jenom zasekne, jak je to podobný. Ono se mu nachytne, jo. Ale vidíte, zatím funguje celkem dobře, to je jako pohodě. Teďka se podíváme tady. Máme to dobře nastavené. Tak vidíte, odvodce, nebo můžete aj nastavit, aby vám to jezdil kombajn vysypat, jo? To nemusíte, ty můžete mít tady třeba několik strojů. To mám někde v nějakém videu, že můžete mít aj 2-3 stroje. A bude vám to sypat prostě samotně, jo, takhle se, jako to taky není problém. Říkám v dalším videu, říkám až tady budu udělané nějaké ty hromady. Nevím, kdy ho vydám, třeba víkendu nebo třeba zítra. Tak bych chtěl normálně toto, jo. Normálně... Normálně vám ukázat, jak se to dělá, když vám to jede normálně takhle, jo? Jak to mám říct? Jak se to nakládá třeba z tu mašinu, třeba to půjde na ten kus, to jak ještě nemám vyzkoušené, nebo to udělám nakladačama. Moc se vidíme, že nakladače fungují. A i na ostatní věcech nakladání, nejenom třeba hnůj a na to. Můžeme si to zkusit, tu pragovku můžeme zkusit k sebe chovat na poli. Třeba mučůvku může odvážet. To vypadá dobrý, couva jak má. U nás jsme tam měli a tam tady tu liasku, že místo ty prkovky. Je ta liaska dobrá, já tam mám vlastně ještě jednu liasku. Ty vogo, to je nápad. Že ta prkovka tak zlobí. No nevadí, možná taky, ještě třeba to s ní tak neumím, jo, tak jen třeba něco tam musím se s ní vyštelovat, takhle, jo. Tak, ten už hlasič už asi je vyložený. Nebo to je... Já si jenom skočím zkontrolovat prkovku, vidíte, že to funguje. Krásně spolupracujou. Já ho nechám dojet tam, až prostě vidíte, že takhle, jo. Tady, možná si se stane, že se mi zasekne možná o ten jeden strom, jo, ten kombajn. Že tebe víš, že tady u toho stromu, jo, to bohužel, že je to vlastně tak nastavené, že vám jede takhle, ale vidíte, krásně vyjede na prostoru, aby uvolnil po tom nakladáku, jo. Ještě kouknem. Jako už se to chová líp, jo, aj ty odvozci, tady toto, už to je to, věřím tomu, že ten crossplay, pokud se ještě trochu vylepší, tak by měl být ještě lepší, jo. Tak, jako ono, ten systém bude furt pomalu stejný, tak klidně si na ty videa můžete ponovno zase kouknout, jo, na takhle tady toto, základek by to mělo být na 100% furt stejný, jo. Tedy akorát, že by se to mělo lípe chovat, jo.
Říkám, už se to chová hodně líp než předtím, jo, ten cosplay. Tak. Tak, jede krásně za tím, tak ti fungujou. Si pojám na Pragu, jo, ze srandy. Ne, taky funguje, jako takhle, jako najede, nevím, to třeba. Si jak tam ten vývoz, já nevím, třeba se to dá nějak vylepšit, jo, to. Ona se to dá nějak vylepšit, ale. Třeba u ty liasky, to mate se, jak jsem to prostě zkoušel, tak tam bych, nemám ani slovo. Mám tady jednu knihu, můžu vyměnit a můžu vám ukázat, jak funguje. Já jsem vám chtěl ukázat tady, ten, že taky funkční. Možná příště, jak budu třeba natáčet, jak se zkusím od kombajna, jo, jak funguje, jo. Ten třeba bude fungovat krásně, třeba s 512, abych mohl udělat video. Tak bych chtěl se rozloučit, jako, že bych natočil, dal bych 512, 514 na cosplay a tady ty odvozce starší a tak by se ještě rozloučit s natáčením s cosplayem, že taky to asi nebudu dělat furt dokola většině, no. Bude víc, že jde furt na ten bod, no až. Tady se mu zasekne, že? Počkejte, já mu zkusím udělat něco na sklo, ať nám tam tak nejezdí, jo? No. No. Vysypat, víš? No ne. Simona tady chyba, že tady jsou ty body, že? Ten čel by jim pomohlo něco, no, uvidíme. Tak si to dneska zkusíme. No, aspoň tak. Nevadí, možná už nebude sypat. Teďka takhle se ještě podívat, co tady nejsou nějaké věci, které by nám mohly pomoct. Zkusíme. Tady. To je dobrý. Měl by dobrý. Čím se pojádat do toho pokročilejšího nastavení. Povypínáme. Pojďme tady toto. Teď si ještě můžeme podívat. Máte další nastavení. Aktivní, načítání. Aktivní. Tak necháme to tak, že se mi třeba to bude lepší. Ještě si můžu podívat tady. Doba čekání, maja, možná jsem tam mohl třeba dát bod, že? Aj. S tím bodem, to já nevím, to je takové. Kde je za kombajnem? Nevíte, že fungují bezchybně. Nakladka je bezchybně, to bez keců. K tomu nemám ani jednu slovu.
teďka se podíváme chvilku ještě, jak se bude chovat ta lidá scouty brambora, ale jinak musím říct takhle, jako, že to je pohodě, bez chyb, pohoda, takhle. Takhle tak by to mělo být jako pohodě, jo? Doufám, že to 14. video se vám bude líbit, jo? Víte, že s cosplayem se dá dělat víc věcí. Říkal jsem, chci to dneska dostat přes ten postem cistešek. Takhle funguje dobře. Hop. Mám, že se vyhli. Jak dopadne. Prvá nebudu. Jednoduše. Se vám něco jako stane, tak stačí, no. Tak. Zastavím. Zastavím. Zastavím a prostě tak na to zapnu dál, jo. Nic se neděje, to byla jenom jedna vada, jinak to fungovalo dobře. Teďka si můžeme zase... Co to není na s těma otáčkama? Pouze otáčení na... Tak dáme tady toto. Víte, já teď se nám tady zrovna teďka zasekl, ale to je jenom jako jedna vada, jo. Nic neděje, vrátím na trasu. Bude zase fungovat, akorát tam musíte vypnout ten první bod, jo. Asi jsem měl udělat ty, jo. Bratě. Tak, na nejbližším bodě. Zapneme a pojedeme, podle mě je tady asi. Jo. Jede. Vidíte, jak to krásně stojí. Teďka se podívám, jak se nám zachová ta prakovka. Možná jak se tam udělá větší hromada, tak možná se to bude chovat líp, jo. Nevím, počínám tak 10 minut. A potom už by to mělo být takhle, že jakoby hotové. Sype dost rychle, to je asi ta chyba. Tak, jdeme se pojat tady na tu trojku. Tady to jako funguje dobře, jo, vám musím říct. Tak to jenom mě uděláte tady toto. Co je? No, odvozce. To pěkně trvalo. Tak. A mělo by to fungovat normálně.
Tak ten už není prázdnej. Zatím tady hezky jezdí. Zatím to funguje celkem pohodě, jako ne. Tak krásně přijede. Sype. To se rozjede. Tady ten funk. Tak. Teďka se podíváme ještě, jak, se, jak by se měl vysypat, jo? Po druhé. Takže vlastně, když to máte tak dokonalý, tak vám jezdí tak, jo? Že nejezdí vám třeba dokola celé pole, nebo tak vedle sebe, jo? Ty trasy. Vy jste viděli. Tady nevím, co jsem zapomněl vypnout ty porosty. Jo, ten má... Neaktivní, aktivní, ten mu na iTeamhle to bylo. Takže on tam stál v tom porostu a on se ještě rozjednul. To se taky stává. Tak, nejvidět, že nám krásně fungují. Se má tady ten odvozce. Víte, už to má první hromádku. Fakt, ale tady tu blížásku mám doporučit. Ta... Já jsem si to zkoušel mimo kameru. Normálně se s ní dělal půl hodiny a říkal jsem, ani jednou mi nesklamala. Fakt tady ta blížáska, nevím, to je tak dobře udělaný mod, to bez kecu. Na tady ty odvozy, jo, tady ty různý stroje od kombajnu až od toho. Už jsem jednou ty mluvil, že já i kombajnák jsem jim měl, jo. Taky mi tam fakt pěkně fungovala, to... Na crossplay je to z jeden z těch starších modů, co se týče těch nákladních vozidel, asi nejlepší. Takhle vám řeknu. Nevím, jak třeba ty ostatní, jo, ty za... Jako moderní stroje, takhle jako... Nákladňáku. Víte? Takhle krásně najede, couvne, vysype. A je to bezchybný. Pomalečko to sklopí, nedává to zbesile jak tam ta... jak to mám říct prostě... Lias, ta prakovka, teďka se můžeme podívat, teďka za sebe jezdí prakovka, jo? Vidíte, jak krásně. Jako, toto je dobrý, až do poslední. Ale teďka, když ona tam vyjede nahoru, tak ona... Místo toho, aby stála dole, tak tady bych mohla mít prostě to sypání, no. Jako je to pěkný model, jo, existuje tomu vlastně ruka, ještě to, jako zkusíme si ještě, jak bude fungovat aspoň na ty hnoje, jo. A poslední videa bych chtěl zkusit na, z crossplaye, na to, jo, od kombajnu, jo. Nebudem zaházet ještě do žita. Nevadí. Tak. Hlavně žena usype. Jo, vidíte? Hlavně žena mi sypala, to nevadí. Dobrý, funguje nám to, jo. Odvozci nám fungujou. Je to hezky vidět. Já vím, že ta prakovka se nám líbí víc. Asi. Jak pak jsou to vynikající auta, jo, do terénu, takhle, není to špatně z tak model, jo, rád, že mi to funguje. Nevidí, že to funguje, ten jede taky. Bude za chvilku plnej.
Víte, já tému se rozjel. Jedno jsem to zmačkl, předělal. Říkám, stačí jenom maličko, jenom cokoliv a už vám to nemusí fungovat. Tak, ještě se podíváme na jednou. Jenom ty odvozce jsou tak nastaveny, aj tomu bych mohl dát trochu větší korbu, ale já jsem říkal, uděláme to takhle, ať to vidíte, jak to furt odváží a takhle, ať to, že to je funkční. A tady se týče ty spirály, toto není spirála, to jsme nedokonali, jo. To vlastně, když to máte dokonalý, tak vám to bude jít takhle, jo. To můžete nastavit u traktoru, když budete ora, jako veškeré práci, ale jako asi na dva bych to asi... Na dva stroje bych to asi teoreticky asi nenastavoval. Na dva stroje, když vlastně děláte dva stroje, tak podle mě připadne, že nejlepší je ta spirála. Tak. Teď se podíváme ještě na liásku. Ještě zkontrolujeme prgovku. Jak nám pracujou, odvozci nám fungujou. Tak říkám, co? Je to funkční, ne? Tak to vidíte sami, že nekecám. Právě proto říkám, že to video bude mi asi kolem hodiny, to se mi na mě za to nezlobte, ale dělám to pro vás, no. Teď tu liásku mám rád jsem oblíbeného Matesa takzvaného. Se mi líbí, no, na ty vysypek, všecko. A i ten vám k něj doporučím, jo, tam ten mod, jo. K něj si můžete najít na internetu. Jinak pro ty, co se mě ptají, jasný, vy asi třeba neznáte, jo, jinakší stránky. Ale zkuste třeba, když se podíváte na tato video, možná to asi dám... Je smaté internetové stránka, kde hledáte Crossplay. Se mě ptáte, vidím to, říkám, když budu mít čas zase, tak odpovím každému, se budu se snažit. Ale čikla, najdete to na LS novinkách a ještě na dalších stránkách, jo. Stačí zadat jenom, třeba zadáte Farming Simulator 19 do vyhledávače, do internetu a už hnedka vám to vyjede. Vyjede. Měl by vám to vyjet nějaké stránky, kde ten crossplay se nachází. Ale většinou se to snažím sledovat, co se týče crossplaye, vždycky když vychází nějaký nový, hned vyjde nějaký vylepšený. Teďka mám 384, teďka třeba zrovna nahrávám a nevím, mezi tím třeba už vyjde nový, protože to fakt každou chvilku vyjde, tak hnedka ho vyzkouším, protože toto no. Říkám, nemusí být ta novější verze být lepší než ta starší verze. Může tam něco blbnout zase, jo, může něco zblbnout. Ale co se týče toho, zdá se mi lepší, jo, a už se těším, až vyjde další, že ještě se to bude líp že to bude dál ještě lípe fungovat. Teď se dívejte krásně, vám to tady vysype tém odvozce. Tady tém, a už tam dává třetí fůru a je to bez problému. Takhle, tady ta liáska je fakt bezchybná. Je to aj hezký model, můžete na tom měnit barvy, všecko. Jasně, že se vám tady netočí řadící páka, jo, že nejde vidět to, nebo displej, ale tady jde o to, že funguje, to mě nevadí. Také drobnosti mě nevadí, mě jde o to, že si třeba zapnu přes crossplay, takže mi to funguje. Tady tu mám rád. Dělám to na sklo a snažím se si ty mody nějak trochu prostřídat, ale právě proto jsme tady dneska chtěli vyzkoušet tu pragovku, jak nám bude fungovat na crossplay. Jako celkem až tak funguje. To vyložení mohla být trochu pomalej skládat. Mohla být, kdyby se chovala jak ta liáska. Nevím, má ještě ostatní dvě korby. Já jsem chtěl použít tady tu základní. Jinak je to asi taky pěkný model. Trošku dá se říct, jako líbí se mi, jak se mi to vypadá. Není zase tak nejhorší. Ještě bychom si na tým mohli zkusit aj fekal. Doufám, že nám teďka neudělá průser. Že nám vyklopí. Může si brát příklad. Jasný.
Chci nám ukázat, že umí couvat do kopce. Hop, asi jde dolů. To mi nevadí, hlavně, že to sype. Tak, vidíte, že to funguje. Tak, tady už se nám hlásí nějaký stroj, že už potřebuje. Je to fakt hezké stroje. Ještě se podíváme tady na to. Právě protože se snažím dělat třeba s těma starýma strojema, jo, ty cosplaye. Jako většinou staženýma, jo. Málo kdy používám nějaké ty, jako mám tam dvě videa, jo. A to jenom tak, abych jenom ukázal, že ty má taky jak, ale z 99% já většinou hraju staženýma modelama. Bohužel žádné nejsou mezi originálama ani Zetory. Mě to mrzí. Prakovka nám taky funguje, viděli jste. Trochu jsme to vyštelovali a už nám to jede. Takhle aspoň vidíte ty zře, že já s tím crossplayem fakt musíte pracovat, jo? Trošku, když si to tak nějak nastavíte, potom vám to bude až tak fungovat. Tak. Tak, už jede krásně za tým. Takhle, když vám to funguje, tak je to bez problému, je to bomba. Stačí jenom také malé detaily, tam jste to viděli, co jsem tak dělal. Klidně se na to video podívejte celé, já říkám, nechci vás nutit, já to právě ne, jak jsem to říkal už několika, já ty videa natáčím celku kvůli tomu, abyste viděli, že to nezesekám a potom řeknu na konci. Perfektně mi to funguje, bez chyb, jo. Ale to právě není ono. Tak právě proto vám to tak chci ukázat. Když to video, kdybyste se na něj měli podívat hodinu, tak jenom kvůli tomu, že tam ty problémy jsou, nějaké ty vadičky malé, když si to tak trochu zeštujete, upravíte, tak to funguje dobře. Si vemte třeba, jsem dělal to video minulé, předminulé, jo, myslím, to je kolikátý díl teďka, jak jsem dělal s tou zezačkou, jo, naposledy, to bylo úplně perfektní. Právě proto taky vám to tak ukazu, tam jenom krátce stalo jedno, točil jsem kombinem, a zezačka jela dál. Vidíte, já tady taky to umím nastavit. Krásně funguje, dívejte, jak je to nádherný. Dva krásné stroje. Jsem to vám vysvětlil, co se dá. Tak, ještě si cepneme na další krásný stroj. Tak. A chvíličku nám půjde vysypat, zase. Kam se mi uvolní a jede. Tak když se na to chová, tak je to dobrý. Takhle se to má chovat jak teď. Už jede. Tak ten už jede. Ještě se podíváme na tadyto borce. Ještě jednou se podíváme na liásku. A potom bychom si to měli ukončit. Co vám už to můžu víc říct? Říkám, ještě ty nakladače a potom zkusíme nějaké takové ty drobné práce, co vám ještě můžu ukázat a zatím nevím už, co už mě napadne. A potom poslední video bych udělal se starýma kombajnama. Jak to prostě funguje. Zkus play je seriou a potom bychom se asi rozloučili. Počítejte možná ještě 2-3 díly a tím skončím. Jsou ještě nějaké možná detaily, které se dají dělat, ale jako myslím, že takhle jsem vám udělal dost velkou sběrku, že jsem vám dokázal, že ten cosplay funguje, kam má to vady chybí, ale dá se s tím dělat. Jako polní práce, to je bez problému celkem. A i ty kombajny od vozce,
Říkám, poslední video bych chtěl udělat jako na rozloučení ze starý s tým a ze starou technikou, že bych tam dal 512, tady tuhle, co mám rád, co krásně fungují a co se mi líbí, možná i toho, abyste měli radost. Nevím, co tam dám ještě tu datrovku, záleží, kolik tam bylo odvozců, no. Říkám, ještě by se dalo natočit. No, to nevím. Uvidíme třeba jaký třídávek malý, ale to už jsou také věci, to si můžete plno zkušit sami do, sami si to. Tak. Zatím mi nehlásí, že nemá žádné potíže. Zatím jde vidět, že nám to funguje. Nebo by nám vrazil do stromu, ale uvidíme. Se nám vyhne, je to dobrý. Hele, štějte ta liaska. Bez chyby. Teďka vidíte, jak ještě se naposledy vysype a tím bych to video ukončil. Další video z crossplaye. Kam asi říkám, když budu natáčet další farming, nevím, jsem říkal možná nějakou mapu nebo něco. Mám, že se nám tam nikde nedrpnu zase do toho stromu. Vidíte, že na nějakou techniku se hodí zase něco jiného. Tady na to vám doporučuji zkusit to dokonalý místo ty spirály, když dáváte jeden stroj, jo. Když dáte dva, tak už lepší dát asi tu spirálu, jo. Ale když na zezačku zase lepší spirála, jo. Tady jde o to, kudy tomuhle. Vidíte, že to tady tak jede. Je to dobré, funguje ty stroje. Vidíte ty mody, co používám, to klidně můžete používat, jo. Najdete na normální internetových stránkách, nejsou to žádné VIP módy. Prostě normálně, které jsou normálně ke stažení. Dostupné. Musím nám zase hlasy vyložit. Už teďka na to reagování nebudu, kdyby náhodou tam nedojel. Já jsem vám chtěl prostě ukázat, že to funguje. Na klidně si takhle můžete dělat, jako já to dělám na sklad, že to dávám vlastně na tu trávu, tu zepu. Protože je to jak reálu, když jedete zimně, tak nebo takhle, když to řeknu na podzim, když se sklíží zepa, jo. Tak vidíte podomicky kolem cest, jak bývají vždycky ty, jak mají zemědělci ty obrovské hromady. Tak jsem říkal, tak to nastavím takhle. Pojede to tak. Tak, oba dva čekají půjdu na vyložení. Taky asi ten sype. Tak. Tímhle bych se chtěl s váma rozloučit. Viděli jste to, že to funguje, nějaké vatky tam byly, ale nějak jsem to odstranil. Naštěstí tak to všechno jede, jak to má. Teď se s váma loučím u dalšího videa. Doufám, že se vám to líbilo. U dalšího videa doufám, že budete mě zase sledovat dál. Když mi dáte lajky, když mi dáte nějaké odběry, budu rád. Jinak jsem vděčný za nějaký, že se mi ohlás. Jsem rád, že se vám to líbí, tak zatím mě budu asi možná ještě natáčet dál, tak zatím čau, tady vás zdraví kurovec.